Zdravím, já jsem Urakár a vítám vás u dalšího dílu ze série Ford Street Racing. Pokračujeme v týmových šampionátech a klasicky začínáme nejdřív v challenge. Máme tady teď odemknuté 4 na jednou, takže tady budeme těmi challenge ztrácet docela hodně času, když to tak řeknu. Máme tady ale nějaký nový módy. Tady bude nějaký solo overtake, solo duel, team duel a solo time trial, takže uvidíme, co to přesně bude. Jdeme na ten první, je tady za to fakt hodně peněz, takže to se bude velmi hodit. A máme overtaknout 25 automobilů. Tenhle mod byl i v jiných dílech série, tady máme Ford Focus, klasický, jako je v Ford Racing 2 nebo 3. Máme na to minutu a půl a overtaknout 25 kárů. Máme dělat čisté overtaky, jak můžeme vidět dole, pokud to bude stejně jako ve trojkách, možná i v offroadech, tak když uděláte čistý overtake a uděláte těch, nevím, třeba 5, tak vám to dá nějaký čas navíc. Jo, vypadá to, že za tři nám to dalo nějaký bonusový čas navíc. Je určitě fajn, že máme toho Focuse, což je stejně jako ve dvojkách nebo ve trojkách, jedno z nejlepších aut ve hře, co se týče ovládatelnosti, velmi příjemně zatáčí. Nesmikuje to, rychle to brzdí, má to velkou akceleraci, je to fakt strašně příjemný auto na řízení. To tady se udělal takový nějaký špuntík, takže jsme to nádherně takhle overtakenuli všechno najednou. Tady další špuntík, vypadá to, že je tam vždycky nějaký, jo, tady jsem vypadl, tam byl nějaký hupánek, který mě trošičku rozhodil. Vždycky tam nějaký pomalejší auto, který zpomalí ty rychlejší a pak to můžu předjet takhle nádherně najednou. Jinak vidíte, že ten čas mi přibývá. Neubývá, ale přibývá, protože je předjíždím tak rychle a čistě, zatím alespoň. Je možný, že když do nich narazíme, jak nám to dá nějaký čas dolů zase, to je taky možné. Ale s tím Focusem není problém je předjíždět čistě, protože to auto se chová úplně nádherně, předvídatelně. Tady ta trať mi předtím dělala docela problémy s těmi nejrychlejšími auty, se mi tu nejezdilo dobře. Nebo myslím, že to byly ty nejrychlejší auta, ale s tímhle autem je to úplně nádherný. Jak prostě dobře zatáčí a akceleruje, tak v těch zatáčkách úplně exceluje. Tady mě malem nabořil, ale povedlo se a myslím, že jsme všechno předjeli čistě. Nádhera. 8000 je našich, velmi rychlý challenge a jdeme dál. Solo duel. Tady už je náš Mustang 2005. Který tedy se objevil poprvé, předpokládám, že se stejným modelem ve Ford Racing 3 z roku 2004, což je tedy o rok starší. Je to právě způsobené tím, že celá ta série Ford Racing funguje jako nějaká reklama. Je to licencovaný produkt od Fordu do nějaké míry, nebo zkrátka mají licence na ty auta a očividně dostávali prostě nějaký data předtím, než ta auta šla ven. Takže jsou tam dost často auta novější, než jsou ty hry. No, teď se mi podařilo docela dobře zajet tady tu první část a dohnal jsem ho. Teď je otázka, jestli máme stejné auto jako soupeř, nebo jestli on nebo my máme nějakou výhodu, vzhledem k tomu, že jsem ho za celý kolon vlastně nedojel pořádně. A já jsem tu lampu vůbec neviděl v tom stínu. Bohužel tím jsme ztratili náskok, nebo ztratili náskok, ztratili ten docela slušný pokus, kde jsem ho docela dobře dojel. Vlevo to psalo tu vzdálenost, kterou tu přestane psát, když jsme dost blízko, očividně, pod 100 metrů asi. Tady to vypadá, že mu tahle část jde hůř, že já jsem lepší v té prostřední části, on lepší v té první části. Teď jsem ho chtěl vymáznout, ale on se prostě nenechal, totálně mi ujel, akorát jsem se tam totálně zbrzdil. A vypadalo to, že má auto SVT Cobra Mustang, takže to je nejlepší auto z té druhé kategorie. My máme nějaký prostřední auto, takže on má lepší auto jak my, což je samozřejmě nepříjemný. Opět mi nevyšlo ho vykosit. Ale máme ještě jedno kolečko, jsme těsně za ním. Tady na té rovince má výhodu, protože má rychlejší auto. Tam byla zase lampa. Naše auto už je šrot. Zvládnu v té zatáčce ho sejmout. To je otázka, nezvládnu, protože ta zatáčka je ostřejší, než jsem myslel. Nedaří se mi, teď se, já jsem ho ani nechtěl kosit, já jsem se jenom chtěl dostat před něj, což se nepovedlo, teď už jsem ho kosit chtěl, ale nemáme šanci, on má moc těžký auto a my ho prostě neskosíme, musíme to vyhrát na čisté závodění, na čisté tempo. A to bude problém, protože má rychlejší auto,
Já prostě nesmím teď udělat žádnou chybu. A možná bude mít šanci, tamhle už je cíl. Cílová rovinka, kde on má lepší speed, ale tohle půjde. A máme to, huf. Tak, to by bylo. 4000 pro nás. A my pokračujeme dál, další, ani jsem se nekoukl, co to je, ale to je asi úplně, no je to se duel. Tohle není Focus, tohle je Fiesta, nejhorší auto druhé série. A co je proti nám? Obávám se, že něco výrazně lepšího. To je zajímavé. Máme 6 kol. Máme 8 bodů. A je to týmový. Jo, to je duel týmu. Vy máte prostě 3... Ne, máte 6 kol? Wow, tak netuším, jak to pořádně bude fungovat. Čekal jsem, že budeme mít jakoby 3 kola, vždycky si to rozdáme 1v1, ale... Páto, že ne. Připadá mi, že on je Focus, že... No tak, co mi to dělá ta hra? OK, první kolo jsme prohráli, nemůžu s tím už nic udělat, prostě jsme se tam zasekli o tu lampu. Ono je to strašně nekonzistentní, někdy vás ta lampa skoro nespomalí, někdy vás to totálně zabije. Ale jak uvidíme, no co se dá dělat. Předpokládám, že jak je těch kol 6, tak jsou asi dost krátký. Což mi teď vůbec nesedí, vzhledem k tomu, jak jsem se vymás, ale ještě jsem ho dojel, on má sice Focus, ale nějaký strašně pomalý z nějakého důvodu. Což mě vadit nebude. A co se děje teď? Nic? Nic se neděje, doufám, jako já jsem myslel, že na to bude třeba přidávat postupně další auta nebo něco. Netuším teda, proč je tady 6 kol a proč je to vůbec týmový, když je to 1v1. Ale dobře, nebudu si stěžovat, je mi to v zásadě jedno, dokud se mi daří držet se před ním i s horším autem. Ono to auto je hodně podobný Focusovi, jednak teda i vzhledově. A potom tím chománím, docela příjemně to zatáčí. Má to fajn akceleraci, dobře se to chová. Nevýhoda oproti Focusovi samozřejmě, že to pomalejší a že ten Focus se chová ještě o maličko líp, zatáčí o maličko líp. Ale furt je to na vyšší úrovni než většina aut u tohohle auta, bych řekl. Akorát ten max speed tam dost chybí teda. Ono myslím, že i akceleraci to má dost silnou. Ale ten max speed tam prostě není. A pozor, pozor, něco se děje. Přidávají se další auta. Máme jakoby dvě dvojičky. OK. Já si to switchnu. A... Co je tohle? To je taky Fiesta. A předpokládám, že oni budou mít jaký Focusek, že budou asi 3 Focusové versus 3 Fiesty. Takže každý dvě kola přibyde další dvojice aut, zdá se. Proto je to teda v tom týmu. Tady jsem ho chtěl podjet vnitřkem. Nevyšlo to úplně tak, jak jsem si představoval, ale jsme před ním. Což mi stačí. Teď tam ještě dostat to druhý auto. Ty body se předpokládám nepočítají za kolo, ale za celý závod na konci, takže o to nám jde být na konci, na dobrých pozicích. Což samozřejmě ono to nebude tak jednoduchý, protože jakmile se objeví další pár těch aut, to se mi fakt povedlo, jakmile se objeví další pár těch aut, tak oni budou zase 1-2 pozice. A my budeme muset s oběma těmhle autama předjíždět to jedno jejich, který bude před náma. A zase se mi tady stalo to jako v prvním kole, kde jsem se totálně zasek. Ono tady to auto je asi extrémně lehký. A ono na tom strašně záleží, když narazíte do té nějaký tyče. Že prostě když jste lehký, tak ono vás to totálně vykatapultuje takhle někam. Co to bylo? Teď prostě se mi stalo to, jako když jsem vrazil do té lampy, akorát jsem do ničeho nevrazil. No, ta hra se prostě někdy chová dost zvláštně, musím přiznat. To už se mi stalo někdy i v tom minulém challenge, myslím, že mi to samo zatočilo to auto. Jak jsem říkal, že to ovládá dobře, tak ale je pravda, že s tímhle autem, když jsme proti němu hráli ten challenge minule, teda ne challenge, ten šampionát, tak těm soupeřům to taky dost často někam ulítlo, tak možná je to nějaká vlastnost tohohle auta, že vám to prostě uletí úplně někam to ovládání. Tak, přijíždí další dvojice aut. Ford Focus a Fiesta. Je skvělý, že my máme 3 Fiesty, oni mají 3 Focusy. Takový vyrovnaný souboj, no. No, co se dá dělat? My tady na ty auta se vykašlem a jdeme se postarat o první dvojici. Tady nás zajímá, abychom uchvátili první místo. Zatím je to teda
Oh, jeden z těch našich fokusů se vykosil a je poslední, nebo Fiest. To je velký problém. To budeme muset nějak napravit, ale zatím se staráme o tohodle. Já jsem se snažil tady... Co to? Jak se portnul skrz mě? Aha. Jsem ho chtěl zdržet, aby měl ten jako zbytek našich aut čas a šanci se dostat za nás. Což se nepovedlo, naštěstí ještě jedno kolo teda, ale... Nevím, co tam dělal ten náš poslední, jestli vůbec jede, nebo jestli je někdy zaseknutý, těžko říct. Teď nemám čas to řešit, my potřebujeme první místo. Ale no tak, no tak, no tak ne, zase ta blbá lampa. Tady se vykličkovat. A pozor, my hodně prohráváme. Další lampa, čuměl jsem blbě na ty pořadníky a rozsekal jsem se. Tohle už je docela tragický, 23-17, to už asi nedoženem bodově. Bychom museli dostat auta na pozice 2-3-4. No možná, no možná. Kdybych měl já ty pokusy a oni ty Fiesty, jak by to bylo easy, ale takhle je to docela hard. Což jako ono se to jmenuje challenge. Oh, dobře, dobře jsem ho tam rozmás, to jsem nečekal. Otázka, jestli nám to pomůže. Mohlo by, mohlo by. Dobrý. Teď se jenom nevykosit vlastníma autama. Tohle mi stačí tyhle pozice, pokud se nepletu. Ne, ne, tohle auto nechci řídit, tohle auto nechci řídit. Kolik máme bodů? 22. Jo, teď máme vítězný pozice, jenom to takhle dojet. Já zkusím tady ještě jednu ukořistit. No tak. Dobrý. A máme to. Takže nakonec jsme to úspěšně dojeli, i když to bylo lehce hektické. A čeká nás poslední challenge, což je prostě jízda na čas s performance SVT Cobrou, takže nejlepší auto druhé performance série aut. Moje poměrně oblíbené auto ve Ford Racing 2 i 3, kde je tak nějak známo svou rychlostí a ovladatelností. Myslím, že ve trojkách už není zase tak rychlý, ale má fajn ovladatelnost. No a tady musím říct, že je to velký rozdíl to auto. Ovladatelnost je furt fajn, ale ta rychlost je jako hodně dobrá. Rychlost je hodně dobrá. Bohužel na tu ovladatelnost až moc dobrá. Ale je to vlastně na čas, no tak tady nesmíte dělat chyby, když je to na čas a to já jsem udělal, takže... uvidíme, no, uvidíme, jestli to vyjde. Asi to nebude stačit kvůli tomu jednomu křísu. A tady je druhý. Ne, není. Dobrý. Ono někdy vás to jakoby sveze podél té značky, že vás to nezastaví a někdy vás to jako narve do ní, problikne to auto a totálně vás to zpomalí. Jsme na tom s časem. Ono ještě zbývá hodně tratě. Zbývá nějakých 15 sekund. Síle za dlouho, no. Ne, to nestíhám, to nestíhám. Musíme jít na další pokus. Ten křísek asi to zajistil. Ha. O desetinu sekundy necelou, nebo jak nějak. Tady to je náš předchozí čas před náma, je rychlejší než my. Ale to bylo celý o tom křísu, tady o tom jednom křísu. Aspoň doufám teda. Jo, jako teď, když bojedu stejně dobře jako minule, jak to máme, jako nevyšlo to fakt o kousíček. Já nemám čas tady sledovat, ale vlevo dole vidíte ty časy. Teď jsem hodně rychlejší, než jsem byl minule. Jenom nepokazit tady nějaký ty finální zatáčky, tahle hnusná. No, to nejsem o moc rychlejší, jsem se tady zpomalil, jsem tady ten úsek projel hůř. Tady tu zatáčku jsem projel líp. Tuhle taky a máme to. Takže dobrý, peníze naše, no a můžeme se tady konečně vrhnout ten šampionát, který tady vlastně dneska jde. Ještě předtím se mrkneme do showroomu, kde máme 68 tisíc a čeká nás nakup dvou aut. Teď teda jsme jeli tady s tou Cobrou, kterou bych chtěl, to je fakt skvělá. Bohužel nemám ji odemknutou, takže nám bude muset stačit koupě dvou těchto Mustangů. Teď se vrátíme zpátky, garáž.
A máme tady teda tuhle trojici aut připravenou, plus je tady ten starý Mustang, který ho můžeme za 3000 prodat. Zatím ho nepotřebujeme prodávat, máme hromadu místa v garáži, takže já se ho klidně nechám jako takový výstavní kousek. A jdeme sem, performance, tady jsme to vyhráli na gold rank a čeká nás tady 4 závody, team size 3. Uvidíme, myslím si, že máme velmi dobrá auta, měli bychom mít jeden z nejlepších týmů, takže by rozhodně neměl být problém. 2 Mustangy, 1 pickup. Jdeme na to. No, teď jsem se úplně nekoukal, co tady proti nám. Tady jeden ten Mustang minimálně, pak tam byl tuším Focus nebo Fiesta. Vidíme, že tady už máme 9 aut, takže tohle bude dobrý masakr. Se tady procpat dopředu, už se o to snažíme, máme všechny 3 auta rychlí, takže tady vlastně jedno, za který auto začneme. Samozřejmě ty Mustangové jsou asi o něco lepší. Wow, tady před náma ten Escort, nebo co to je lepší auto než my, aspoň číselně. Dobrý, máme první pozici na jednom autu, přepínáme na další auto. To na ten náklad, jak jsem úplně přepínat nechtěl, za něj jsem jezdí blbě. Ale to je jedno, dostaneme ho někam dopředu a pak ho předáme kompovi, ať se snaží. Já si pojedu pěkně vlastní závod za jednoho toho Mustanga. Jsem nezajel vůbec dobře, ale jak jsem ve smyku, tak se mi tady podařilo je trošku zkosnout. Wow, proč je ten náš Mustang tady dobře? Nejdřív si vezmeme toho Mustanga a za něj se dostaneme někam dopředu, protože za něj jsem schopný se tam dostat na rozdíl od toho nákladňáka, se kterým se vždycky někde rozmáznu. Takže se tady dostaneme tak, abychom měli první dvě pozice a pak se budeme snažit s tím nákladňákem, nebo se s ním bude snažit komp, který s ním určitě jezdí líp než já. Nebo jak v jaký mapě, ale tohle je zrovna mapa, která mi na ně asi úplně nesedí. Wow, co tady předváděl tenhle týpek, to netuším. Tak jeď autíčko, jeď, jeď. Tady vidíte toho pick-upa, jak se snaží dorážet na toho mýho druhého Mustanga. Co se mi teda vůbec nelíbí. Dobrý, máme první, druhou příčku. A přepínáme, ne dopředu, ale dozadu. Vy si můžete vybírat ten směr, jestli přepínáte dopředu nebo dozadu, akorát asi nepamatuju, jak jsem to nabindoval, tak pořád přepínám jenom jedním směrem. No, tam se někdo převrátil, pickup, a bohužel já jsem se mě zasek, já jsem se snažil ho objet, ale bohužel to auto, jak mělo už to rozjetí, tak se mi nepodařilo změnit tu trakci. No nevadí, furt máme docela dobrý pozice, máme první dvě pozice a pak docela slušnou pozici tady z druhé poloviny. Takže 23 bodů, celkově zatím v pohodě. Tohle auto, úplně nevěřím tomu, že se mi podaří dostat dopředu. Jako chtěl by to 3 Mustangy ideálně, ale Bude mít 3 Mustangy, až budeme jezdit ty high performance auta, ten první šampionát, tak tam budeme pravděpodobně mít jednoho Mustanga z těch GTček, z těch nejrychlejších. A potom tady ty 2 Mustangy odsud, takže tam potom budeme mít skvělou skvadru dobře ovladatelných aut. Dobrý, takže tady tak já si vezmu tohle auto, ne, toho Mustanga vzadu. A budu kontrolovat tady takhle pěkně zezadu. Tohle je zatáčka, kde s tím Mustangem jsem tady schopný to projet úplně v pohodě a s tím nákladňákem prostě ne. Říkám si, že ten nákladňáček nemá o maličko lepší max speed než ty Mustangové. Já si to tady radši přepnu možná na toho. O, co to dělá ten Mustang? On tam najížděl před toho mýho druhého Mustanga. Už jsem to nezvládl skorigovat, nevadí. Tady doprava. Co to zbezděl špatně, jsem vůbec nezvládnul tu zatáčku dobře. Kde pak jsou soupeři? Máme první 3 pozice docela dobře a úplně, takže 1, 2, 3 v prvním závodě, maximální body. Soupeři si to nějak rozdělili, máme obrovský náskok, já si nestěžuju. 2000 peněz, no moc peněz za to nebylo popravdě řečeno. Nevadí, pokračujem. Tuším, že jsem někde četl, že v té hře má být 28 map. Vzhledem k tomu, že tady furt píše, že nějaké mapy jsou reverznuté, tak bych čekal, že to bude asi 14 map ve dvou směrech. Ono podobně to bylo i ve Fordech trojkách a možná i v offroadech, kde ty tratě byly oběmi směry.
ve dvojkách si myslím, že tam to není tak úplně, nebo když už je ta mapa reverznutá, tak je tam něco vždycky změněného trošku. Tady teda jsou ty reverzy, potom nevím, jestli to bylo ve trojkách, nebo v offroadech určitě ne, možná ve trojkách, že tam byly ty mapy, že byly skoro stejné, akorát jedna třeba byla v noci, jedna byla ve dne, nebo něco takového. Tady jsem se hodně snažil, abych to vytočil před ním a akorát jsem se zbytečně zpomalil. A tuhle zatáčku mám lepší, bohužel mě nepustil. Já jsem zbrzdit za něj, to se nepovedlo, ale jsme první, přepínáme dál. Tady máme toho pick-upa, bohužel zrovna v zatáčce, kde už to nešlo napravit, nevadí. A já to udělám asi stejně jako minule, možná nejdřív, no. Přemýšlel jsem, že bych to nejdřív tam zajel za toho Mustanga. Ale ono je to asi v zásadě jedno, stejně tam potřebuji dostat oba. Tady máme rovinku, tady to s tím autem půjde. Nebo taky ne. Vůbec ne, totálně jsem se tam rozsekal. Ale je tady vidět, jak je to auto těžší, že mě to nespomalilo tolik té lampy, jako třeba když jsme jeli s těmi slabšími fokusy, s těmi Fiestami. V těch challengech myslím, tak tam nás to vždycky totálně rozsekalo ty lampy, tady ten pick-upek to tolik neřeší nějaký lampičky, tady jsem zbrzdil moc brzo. Na tohle jsem čekal, abych se o něj opřel a máme rovinku. Nákladák ať si jede. Tohle ať si taky jede, nás zajímá to auto vzadu. A to se mi tady fakt líbí, že máte ty týmové závody, že máte na těch autech tady ty pruhy. To se mi dost líbí, zvlášť třeba u těch Mustangů tady, to vypadá skvěle. Ale bohužel to nemůžete dát v těch solo závodech, což je zase naopak škoda, tam naopak to zbarvení jednobarevný vypadá se docela hnusně. Třeba v porovnání s těma předchozíma autama, předchozíma hrama, nebo respektive s těmi auty ve dvojkách, trojkách a offroadech, to prostě vypadá hůř. Tam dost často jste prostě to auto měli, že se tam měnila jakoby ne úplně celá barva toho vozu, byli jste třeba, nevím, měli jste to auto třeba žlutý a nějaké prvky byly prostě černé a ty se neměnily prostě, když jste si dali červenou barvu, tak furt zůstávali černý, když jste měli žlutou, byly furt černý. Zatímco tady vám to prostě změní skoro úplně celý to auto, vypadá tak jako jednobarevně hnusně, řekl bych někdy. Měl jsem všechny tři auta na prvních třech místech a totálně se to rozsypalo. Nechápu úplně jak, ale na čase to zase spravit. Sice bodově jsme na tom furt dobře, ale tady ten první nějaký strašně rychle, já potřebuji dojet a v nějaký zatáčce ho totálně vymáznout. Tak pojď kámo. Cože? Tady vidíte, jak to vymázávání v této hře nefunguje úplně jako dobře. Tak teď se to povedlo už fajn, bohužel nás předjel jiný. Takže jsem si moc nepomohl ve výsledku. Jak jsem koukal dozadu, jak jsem pozdě zatočil. Bohužel to už je poslední kola, si musím pohnout, jestli chci první pozici. Nemá cenu už přepínat auto, to už bych nestihl. On se tam vymás nebo něco, mám pocit. Já jsem se o ně chtěl zaseknout, ale on se vymázl, takže nebyla úplně příležitost. Ten náš pick-up jsem teď rozmázl v zatáčce, kde to nezvlád. Já bych chtěl jít dozadu, abych to tam podpořil, ale já se bojím, že bychom přišli o první pozici. Ta první pozice je až moc cená, to abychom tady o ní přišli jen tak. A tady jsem to moc zbrzdil a to je chyba. A další auto před náma, první pozice asi fuč. Tady to nestíhám. Já nevím teda, kde úplně cílem, ještě je tam jedna zatáčka, kdybych tam byl včas, tak se o něj můžu opřít. A tím ho předjet. Nemáme rychlost, nejsme tu včas. Nevidím cílovou rovinku zatím, nebo cílovou čáru, tamhle už je cílová čára, stíháme to? Asi ne. Já nemám ten max speed vůči němu. Jo, tak jsem to ještě stihnul tam říznout. Tady už máme čtvrtou pozici a tady máme, wow, šestou, myslím. No, hlavně, že jsme zabezpečili to první místo, celkově jsme pořád na tom velmi dobře. Už to tam nebylo tak strašně jednoduchý. Ale ne, to je tahle mapa. Tahle mapa, jako tady je problém, že s těma Mustangama to ještě asi zvládnu nějak zajet, ale s tím pick-upem ne. Toho pick-upa tady musím nechat na kompech a doufám, že s ním někam dojedou. Protože já tady v té mapě neumím pořádně jezdit ani s tím Mustangem určitě. Jako fokuse bych tady rád, ale
Jinak je to prostě horor, tady potřebujete fakt jako rychlý zatáčení, ale vidíte, že i těm kombům to moc nejde, jak se tady prostě mlátěj. Překvapivě ten pick-up, který má nejhorší ovládatelnost, tak je první. Bohužel mým spoluhráčům to taky nejde, já jsem na posledních dvou příčkách. No ten Mustang tady není špatný, on zatáčí dobře a jde to s ním docela fajn. Chci se ale zbavit toho pick-upa nejdřív. Dobrý, jezdí se tím tunelem, to je ta varianta té mapy, která mi docela jde. Protože buď jedete tím tunelem, nebo to běžíte doprava přes nějakou tu vesnici a v té vesnici, no skvělý, nemohl jsem s tím nic udělat už. V té vesnici je hodně zatáčení a není to tam úplně jednoduchý. Tak, já se pokusím toho Mustanga procpat na druhou pozici, což to bych mohl podle mě dokázat tady, s tím Mustangem se mi jezdí dobře, jak jsem říkal. No, pak zkusíme s tím něco udělat s tím nákladňákem, ale to bude horší. Vypadá to, že když jedete mimo silnici po tom písečku, jak vás to zpomalí, to jsem nečekal. Tak to mě dobře rozmás, nebo chci s tím nic udělat. Prostě se rozhodl, že mě sejme, tak mě sejmul. No, teď já jsem ho chtěl sejmout, to totálně jsem ho netrefil. No naštěstí ty boje tady trošičku umožňují tomu Mustangovi ujet, ale on ho tam stíhá nějaký jeden jiný, takže ono mi to moc nepomůže. O, tady jsem to nevybral úplně nejvhodnější, ale jsem na trati a získal jsem jednu pozici, takže dobrý. Tady získáme poměrně snadno další dvě, snad. Tamhle asi ten náš Mustang to nedá, ten souboj. Musíme si to přebrat a vysvětlit tomuhle, že ten tady uvolní místo nějakému našemu dalšímu autu. Jak ho to skrz mě proteleportovalo, OK, no, tak s tím pak člověk nic moc neudělá, když ta hra dělá takovéhle psí kusy. To není poprvé, co jsem to tady zažil, že se stalo tohle. Což se mi nestalo ve Fordech dvojkách a trojkách a offroadech ani jednou. Takže to mají prostě nějakou chybu tady, kde ty auta proskočí skrz sebe. Celkově prostě, i přesto, že to je takový poměrně arkádový, zvlášť teda kvůli těm týmovým soubojům, kde i soupeř vás kosí, tak to má udělaný úplně nejhůř ten fajtící model ze všech těch čtyř her. Nepočítám teda Fort Racing 1, ono ty Fort Racing 1, jednak já jsem je nikdy nehrál, jenom jsem je viděl. A oni vypadají tak jako hodně odlišně od zbytku té série, prostě je to taková jako fakt stará hra. Takže ty nemá moc smysl s tím srovnávat. Ale prostě Fort Racing 2, 3 i offroady nemají žádný jako excelentní kosící model, jo. Zkosit tam někoho dá docela práci. Ale jde to, když víte jak. Oni se to trošku bránějí, je to těžký, ale jde to. Ale tady, oni se skrz vás proteleportujou, nebo prostě do nich vrážíte, jedete do nich 130 z boku a oni prostě se nehnou. Jsou jak na kolejích. Prostě zažraný, o, já jsem to chtěl teď říznout, jak tam byl přechod toho světla, tak jsem neviděl včas to svodidlo, bohužel. Vypadá to, že nebude mít první pozici. A teď jsem teda myslel, že nebude mít první pozici, co se týče jako pořadí aut, ale možná nebude mít pořadí ani pořadí týmu. Já jsem zase vzal přes ten písek a zpomalil jsem se velmi hloupě. Mi to nedošlo, že mě to zpomalí. Jo, vlastně ono je ještě jedno kolo, tak dobrý. Tak ještě máme šanci to napravit. Podaří se mi ho vymáznout nebo ne? Spíš ne, tak to zbrzdíme, stejně jsem to už neubrzdil, jak jsem byl rozjetej. Já jsem byl připravený ho prostě rozsekat a to vůbec nevyšlo. A nešlo to už ubrzdit, já jsem nějakých, já nevím, 250 nebo kolik. Jako ty Mustangy jsou dobrý, ten nákladáček je strašně vzadu. Tady se snad dobrý. Ještě jsem ho snad trošku zpomalil a mám dobrou rychlost, možná bych ho mohl dojet a kdyby ho někde křísnul. Já už jsem ho vlastně jednou křísnul a to jak se skrz nás proteleportoval. Tentokrát jsem to nepokazil, tuhle zatáčku. Přeportujeme se jinam. To vypadá s tím nákladákem. Dokážu ho prospat o jednu pozici dopředu, alespoň. Jako nechal jsem ty první pozice teď jako v šanc, což není úplně dobrý, ale co můžu dělat? Já si myslím, že tady jednu nebo dvě pozice dokážu získat. No, spíš jednu. Tady už je ten náš Mustang. No, já bych jako... Nechci se tady rvát s vlastním autama. Oh, tak tady jsem to vůbec nevybral. Ale dobrý. No, tady už tím nic neudělám. Ale jsme první celkově, což mě stačí. Klidně to dojedeme. 1, 4, 5. Uf, asi v rámci možností dobrý. Hlavně, že jsme vyhráli.
66 bodů, 3000 penízků a poslední závod tohoto šampionátu nás čeká. Tady přeskočíme, nebudeme čekat na nějaký zobrazovač. A ty naše auta totálně rozšrotovaný už. Už to není úplně ideální, ale co se dá dělat. A koukám, kudy by to kde šlo, tudy. Skvělý, v té těžké zatáče jsem se o něj nádherně opřel. Tyhle dva stájoví kolegové se rozsekali mezi sebou, což mě teda rozhodně nebude vadit. Tohle je ta trať, kterou jsme jezdili na tu rychlost. Přesně se stejným autem proti Mustangu Cobra, který je lepší než jakýkoliv náš soupeř. A no, porazili jsme ho ve třech kolech, takže to zase není. Ale pravda, že teď máme jaký tři kola, takže dost podobná situace. Já bych ho potřeboval vykosit, ale potřebuji zatáčku. Proč ho chci vykosit? No tak, aby se sem dostali naše další auta. Ovšem, jak tam byl ten skokánek, tak jsem nemohl včas zareagovat a prostě mi to vyvezlo ven. Já bych se chtěl starat o naše další auta, ale já nejdřív chci zabezpečit první pozici. Je za nejvíc bodů, je nejdůležitější. Tu světle šedý tým je na tom velmi dobře tady. Má všechny tři auta před nějakýma našema. Vedou o 7 bodů. Samozřejmě celkově vyhrajeme, ale já chci ty peníze i z tohohle závodu. Nechci tady vynechat jeden závod. Respektive vynechat jeho odměnu jenom kvůli tomu, že tady nejsem schopný pořádně zajet kolo. A tohle je ten skokánek, který mě minule vyvezl, nebo? Dost možná. Teď jsem to schválně zbrzdil, aby mě nevyvez, ale zase jsem se tím zpomalil, takže jsem si moc nepomohl. Nevím, jak on to tam projíždí tak rychle. Tak, třetí kolečko, já jsem furt strašně daleko. Snažím se teď projet co nejrychlejší tady tu první část, která mi nejde. A teď tady v té druhé části mám šanci. Tady jsem rychlejší než on, stejně jako v tom závodu proti tomu Mustangu Cobra. Tady jsme taky byli rychlejší a vidíte, jak jsem ho dohnal. Skutečně jsem tady rychlejší. Ovšem, tady on mě dostal. Tady on mě dostal. Ono to tam, já nevím, z nějakého důvodu v tomhle místě, to se mi dělo i v tom závodě s tou Cobrou. Mi to tam prostě pocitově připadá, že ta zatáčka bude vlevo, ale ona je ve skutečnosti vpravo. A tím pádem tam vždycky špatně zatočím. Tak teď jsem šel all in, buď ho sejmu, nebo se vysekám, nesejmul jsem ho. A my jsme celý závod jeli na tom jednom Mustangovi, takže já prostě nemám pozice a to je problém. Ještě jsem tam teď ztratil pozici, my jsme, tak to jsme totálně věteli. Celou dobu jsem se snažil dojet z toho prvního, se nepovedlo, všichni ostatní dojeli velmi špatně, jsme druzí teda za tenhle závod. Získali jsme málo bodů, což celkově nevadí, bohužel. No, jenom 3000, no, ale celkově první, takže pohoda. Získali jsme challenge, získali jsme prachy. Odemkli jsme si dvě nová auta. Rank silver, všechno v pořádku. Když se koukám do challengeů, tak máme tři nové challenge odemknuté, to není moc. Teď říkám si, kdy se odemknou ty další challenge, protože už zbývá jenom tři šampionáty. Těch challengeů tady zbývá fakt dost, no nevadí. Když se koukneme na tým, jo, vlastně on je to možná tím, že jsme získali maximální rank. Jo, my jsme odemkli jenom 3 ze 4 challengeů, protože jsme získali silver rank a ne gold rank. Protože vy, když nevyhrajete ten závod, vy dostanete 4 ze 4 závodů ty challenge, a protože jsme jeden závod nevyhráli, tak jsme za něj challenge neodemkli, takže nám bude chybět jeden challenge. Což bude znamenat, že nám budou chybět nějaký prachy. Máme 28 tisíc. Na nákup tohle Mustanga potřebujeme 26 tisíc, takže jsme totálně v pohodě. Hlavně ještě získáme navíc nějaký peníze z těch challengeů, který potom použijeme na nákup buď dalšího Mustanga nebo něčeho lepšího. Možná tohle Mustanga. Každopádně můžeme asi klidně koupit rovnou tohle. To příště budeme potřebovat. Teď jdeme do garáže. V garáži nebudem potřebovat toho pick-upa už. Prodá se za 8 tisíc, což se bude hodit, tak hned uvidíte, protože my potřebujeme opravit ty dva Mustangy. Tohodle a tohodle. Takže teď máme tři Mustangy. Jednoho tady toho z high performance skupiny a dvě z těch středních performance. Což tady ti jsou dražší, tenhle ale i přesto je lepší. Takže
asi tolik k tomu. Máme jedno dobrý auto, dvě solidní auta, myslím si, že by to mělo v zásadě v pohodě stačit. Máme 6000 na účtě. Když se koukneme na challenge, kolik je tady peněz. No, ne moc. Jo, jsem říkal 4 možná, my jsme tady jenom 3 challenge. 12 000. 12 000. Takže to je dohromady nějakých 18 000. No. A my potřebujeme tady na to dvě high performance auta, nebo ideálně teda potřebujeme co nejvíc těch high performance aut. Což nám nevyjde úplně dobře. Tady omezení, že nesmí být jenom klasik auta a tady musí být jenom high performance, takže vezmeme tři high performance auta, což nebude problém v tuhle chvíli mít. Tady bude jenom o to mít dobrý auta. A je tady 6 závodů, to bude docela nadlouho. A ono i tady je 5 závodů, protože ty auta samozřejmě zjde rychlejš, takže to prostě půjde asi o něco rychlejš. Jsem zvědavý, jak to půjde. Novic bude asi v pohodě, expert bude asi takovej těžší a master bude asi úplně brutální, takže to bude zajímavější. Ale to nás bude čekat až za pár dílů. Pro dnešek to bude všechno, já vám moc děkuju za zhlédnutí. Budu moc rád, pokud zase dorazíte příště na pokračování. Zároveň budu moc rád, pokud mi tady zanecháte nějaký ten like nebo komentář na videu. Popřípadě i dáte odběr na kanál. No a do příště. Ahoj, ahoj.